Dobré dopoledne, dámy a pánové, sestry, bratři. Dovolte mi, abych na úvod za obecní úřad Stračov vás tady co nejsrdečněji přivítal. Přeju vám, aby vám prapor sloužil, abyste z něj měli radost. Uctívejte ho, jako to dělali naši dědové před námi roky zpátky. Za mnou pochodem chod, hlava! Aby ten prapor tady symbolizoval spolupráci mezi lidma žijící ve Stračově, aby ta členská základna jemu dívala se jako ke znaku soužití, sounáležitosti a pomoci lidí zde v regionu. Pane starosto, já vám děkuji za předání praporu. A co prapor SDH Stračov symbolizuje? Na jedné straně je v červeném podkladu vyobrazen znak sboru dobrovolných hasičů Stračov s rokem založení 1907 a znakem obce Stračov. Na druhé straně je zobrazen kostel svatého Jakuba, na kterým drží ochrannou ruku svatý Florián, patron hasičů. Když smutek má, tak zas vzpomíná svůj potok na halouku chvílá.